er nicht mal zur Vernunft kommt, gibt's hier ein Blutbad. Společnost Intersonic. Obrovskému Tokiu hrozí exploze a velké nebezpečí. Tokio, červenec 1988. Extrasenzorické pozorování. Místo vládních experimentů připravuje aktivizaci atomové bomby, která způsobí rozpoutání třetí světové války. Streamline Pictures a Intersonic uvádí neuvěřitelný dobrodružný příběh Akira. 31 let po této katastrofě je svět krajně nestabilní. Pokračují psychické experimenty. Tokio se změnilo na obrovský megapolis Neo Tokio. Zde působí i motocyklový gang vedený Kanedem, který hledá zmizelého přítele. Jeho odisea mu umožní kontakt s tajnou policií, ale i primárním tajemstvím všeho zvaným Akira. Akira. Neobyčejný a vzrušující příběh plný akce, zvláštních efektů a vizuálních atrakcí. Akira, animovaný sci-fi film od společnosti Intersonic. Akira. Tak jsi to viděl.弁天さんも何の連絡もありません。放っておけ。今こちらからコンタクトするのはかえって危険だ。